Kromě toho, že rizikové látky zatěžují životní prostředí, mají na svědomí i poškozování imunitního systému. Způsobují hormonální poruchy a rakovinu. V zájmu ochrany zdraví těch nejzranitelnějších by politici měli zamezit, aby se tyto jedy dostávaly zpět do oběhu nejen v podobě hraček. A za tím vším stojí? Toxické plasty. Dobrý den. Kromě toho, že rizikové látky zatěžují životní prostředí, mají na svědomí i poškozování imunitního systému. Způsobují hormonální poruchy a rakovinu. A jsou spojené se sníženou inteligencí a s poruchami soustředění u malých dětí. V zájmu ochrany zdraví těch nejzranitelnějších by politici měli zamezit, aby se tyto jedy dostávaly zpět do oběhu. Máš peníze? No, dobrý, všechno bude, jo? Tak my se omlouváme, že to dáme hnedka do tašky a... Jenom, pardon, jestli maminka se tím kemoru, tak jsem si připravil tak malý dáreček. Je, tak co to je? Děti, tomu se říká Rubikova kostka. Toxická epidemie. Lidi to mají doma úplně všude. A ještě to nakupují v obchodech. V jakých obchodech? Děti si to kupují v hračkářství. Děti ne. Sledujte naší kampaň Česko bez jedu. www.českobezjedu.cz